Páteční večer patřil v Opavě slavnostnímu vyhlášení ankety Nejúspěšnější sportovci a sportovní kolektivy okresu Opava za rok 2007. Na prknech Slezského divadla byly předány ceny v kategoriích jednotlivců juniorů, seniorů, kolektivů a handicapovaných sportovců. Vítáme ještě členy školy taekwondo ITF Opavě, kteří nám předvedou v tom prvním bloku celkem 5 sestav. Vítejte mezi námi, pojďme na to.